A nezapomeňte, již od října vychází každou sobotu oblíbená pohádka, kterou naleznete na novinových stáncích za 49 korun. My jsme čerti, extra čerti, čerti správně černý, ve dne, v noci, v létě, v zimě, svému peklu věrný. Murisi, murisi, hu, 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 ba, ba, ba. Takhle pěkně strašíme a vše, co peklu patří, to do pekla nosíme. DVD Taneček přes dvě pekla. To je tedy tanec. Nejen Jitky Molavcové a Pavla Trávníčka. Tak nezapomeňte, další oblíbená hudební pohádka vychází už 1. listopadu. To do pekla nosíme. Tymfárům ti dát mohu, ale nikoli zadarmo. Dáš mě za to Fimpárum, počkej, 3 zlé duše mi dáš. Platí? Já potřebuju 3 exempláře do pekla na výstavu pro dorost. 3 zlé duše? Tolik zlých lidí neznám. Fimfárum, až opadá listí z dubu, Franta Nebojsa, lakomá barka, splněný sen, tedy 5 příběhů Jana Wericha na DVD Fimfárum. Platí. Kupte si DVD Fimfárum už 8. listopadu. Tohle to je Fimfárum. Je jenom jedno na světě, čili unikát. Tak podívej se, vezmeš Fimfárum a takhle jim švihneš. A všecko, co se hýbe, stuhne a znehybní jako na obrázku. Co to? No. No, takhle. Nehne se to, dokud nešvihneš po druhé, to si pamatuj. A teď běž domů a tiše vylez na půdu na ceknici. Jo. Ale tu pušku tady ne, tu sebou domů neber. Jakmile uslyšíš svou pušku štěknout, koukni se dírou od suku dolů do seknice. Jo. Tak si myslím, že to Fimfárum budeš moc hned vyzkoušet. A před tímhle hrozným stvořením na stole ležela nepatrná krabička. Bylo to před domem, povídá Sněžná žroutka. Kdo to tam dál? Ten s břitvou, viděli jsme ho. Fimfárum Jana Wericha 2, úspěšné pokračování se 4 novými příběhy. Moře strýčku pročeslané, 3 sestry a 1 prsten, hrbáči z Damašku a paleček. Čakra. Vy jste mi ale malinkatej. Já jsem byl dlouho nemocnej. Rodina spadla leknutím pod stůl. Moc necif, nebo tě kopnu do voka. Malí se často bojí velikých, ale stojí za úvahu, že velice velcí se skoro vždycky bojí nepatrných. I trvalo to chvíli, než zase obři nabyli odvahy. Ale co teď s palečkem? To není ani jedno sousto, uvažuje žrout. Prstíčky a očíčka. To, aby dřív spolkl zvětšovací sklo. A co takhle? Povídá žroutka. Co takhle? A co takhle 15. listopadu koupit dětem Fimfárum Jana Wericha 2? Aha.